Ahoj sabotéři, já jsem Karkulák a tohoto je další díl ze hry Sabotér. A v tom minulém díle jsme byli hanebně prásknuti práskačem, kterýho v tomto díle máme za úkol najít a zlikvidovat. Prokurista, aha. Jo, to je, ne prokurista, ty vole, to byla prostitutka. Aj, ne, počkej, já jsem nechtěl běhat, já jsem chtěl chodit. Počkej, kam jdeš? Dobře, už nejde za mnou. Tak a my teďka musíme následovat tohoto generála, tamhle co jde. Který ale jde dolů a ne nahoru, což mě trošičku... tak se rozhodni, kam jdeš. Paranoja, OK, je paranoidní. My ho máme následovat. Zjistit, s kým se sejde, protože on by se měl sejít s tím práskačem. A potom uklidit toho práskače. Takže nenápadně... ho musíme následovat. Počkej. O, co to je tam za pěknou věžičku? Taková futuristická trošičku, ne? Tak. Nácku, jak nase to? Kámo, ale mohl bys se trošičku pohnout. Tak, rozlíží se. Ale nic netuší, protože my jsme tady prostě normální týpek, který tady stojí zády k němu. Teď si trošku popoběhneme. Kdyby se otočil teďka, jak by se asi dost podivil. La la la, neotáčej se. Šup. Šup. Takhle to učím se skrčoval, ale možná, že vyndám zbraň. Ne, moment. Jo, control. A musím mít zbraň v ruce, jasně. Hop. Ježiš, on sem čumí. OK, do uličky. Vyloženě nenápadnej, ne? Super. Oh. Aha! Chápu. To nebyla futuristická stavba, to byl slon. Mě to sypí, že tě zabijí. A já bych sem chtěl zabít i toho generála, to nemůžu nějak. Počkej. Já nevím, jestli ho mám udělat už teďka, nebo ne. Zabij zrádce, no tak jo, tak ho máme zabít teďka, no tak. No tak to asi nebudem zdržovat, ne. Co, hele, šup. A tak. Sovák. There's your reward, Judas. Don't spend it all in one place. Uc. Mission completed. Super. To bylo rychlý, to jsem ani nečekal. Tak jsem tady divně zasekl, ne? Chci na toho slona. Ten výstřel se jim asi nebude líbit tady, ale jsme mimo zónu podezření, mimo to ten žlutý kroužek. O, oh, tak to je hustý. Počkej. O, oh, počkej, super. Kontrabandoš. Aha. No nic, tak pokračuje. Krasový... Au. To jsem nečekal. A jaký je náš další úkol? Serem je teda, že musím vždycky takhle 10x kliknout, než se dostanu na mapu. Aha, takže Santos. Ale do prdele. Šup. Los Santos. To tam doběhnu pěšky možná. Jasně, tady je Belé. Uhni. Tadyhle v tom dvorku je Santusák, jasně, nazdar. Co ty tady děláš, ty vole? Takový turecký kobereček. Tak povídej. Co jsi chtěl se mě mluvit? Můžu vidět, že jsi zajímavý man, Irishman. Můžu ti představit ty tools, které musíš konduct your personal business. Jo? Like what? Anything you need. Guns, ammunition, explosives. I supply these items to men like yourself, discreetly, and at a very reasonable price. To se mi velice hodí. I don't suppose you take a personal check. I'm afraid not. Then how do you expect me to pay for these wares of yours? Why contraband, of course. German military supplies are best. There are Nazi installations all over the city. You will need heavy firepower to destroy them. Explosives, perhaps.
My dealers offer you credit for any equipment you can salvage. German officers are another source of contraband. Of course, you'll have to kill them first. You can trade the contraband to my dealers for weapons and ammunition, even vehicles. I have people stationed all over the city, 24 hours a day. Let me guess, I'll need to pay a fee to join this little club of yours. Well, yes, just a small donation to cover my expenses. Consider it an investment in your future. My friend Pierre here will provide you with a few things to get you started. Free of charge, of course. Aha, tak ty budeš Pierre, chápu. Co mi nabídneš, Pierre? Jasně. Tak já mám 110 kontrabandů. Asi. Granát zdarma, dynamit zdarma. O, tak to beru. Jasně, naklikáme to tam. Tady nic nemáme. Nemáme. Nevím, co to má být, ale dobrý. Super. Počkej. Tadyhle mi něco svítí. Jo, počkej, tam mám asi... Aha. To budu nahoře. Takhle vyskáčeme. Co to tady? OK. Vidíte ty děla, teda ty náboje do děla. Úplně v pohodě, ne? Prostě krámku, ty vole, mají summer car. Oh shit. Co tam děláš? Počkej. Dobrý. Nenápadnej, ne? Ale víte, co my uděláme tadyhle, jo? Puste. Nebo se tam zblázní. Lalala. Jo, počkej, tady se to neodpoluje na dálku. Miss! Hop. Oh shit, tam jsem nechtěl. Nazdár! Krátká pojistka, perk odemčen. Aha. Znič dvě nacistické zařízení. Tady jsou i nějaké... Potvrdit, super. Přijdou sem na cíčci se podívat. Ale jak se tady válí, ne? Karabina, beru. No i když. Ale jo, beru. Nemůžu se ani převlíknout, když jsem ho neodkrvil. Teda nezakrvil. Karabina, beru karabinu nebo neberu karabinu, abych chtěl, ale... Moment, ale... Uc! Beru karabinu. Ty vole, už po mě jdou. Oni tady potom lítají vzducholodě. Ej, pojď nahoru. Au, ty vole, někdo po mě střílí. Odkud? Tamhle? Co jsi Robin Hood nebo co, ty vole? Šup. Já se budu potřebovat někde schovat za chviličku. Počkej, já se tady jenom... Co se tady válíš? 18 nábojů, to je přesně ten důvod, proč jsem sem šel. Teď já tady musím najít takovou tu skrývačku. To je až hodně daleko, koukám. No nic, ale zmizet potřebuju, že? Hej. Ho. Uc. OK, tady to vypadá dobře. Pusce. Šup. Já tu vůbec nejsem. OK. A tadyhle vzadu, jestli vidíte na mapě, tak tam je takový ten zelený kosočtverec. Nevím, jestli to má něco znamenat. A tam je ta skrýš. Au. Uj, hemží se to tady jima teda. Šup. A už to ani nepotřebuji. Super. OK, tak co je dalším úkolem? Ty vole, to mě sere. Já prostě nemůžu zmáčknout M-ku, jako aby se mi otevřela mapa. Já musím dát escape, dát mapa, dát celá mapa, abych viděl mapu. Chápete to? Tak, teď se můžeme tady seskočit. Oh! Fuck. Au. Jako chápu, že ho to bolelo asi, no. Jo, teď mám jít zpátky do toho bordelu. Či? Ne? Aha, tak tomu kontrabandňákovi, chápu. Zabij nacistického generála, aha.
Jo, on mi dal jako několik úkolů. Chápu. Už jsem trošku lekl. Dobrý den. Tak já mám tady střílet po generálovi a je tady na mě takovýhle tank, jo? V pohodě. Tak počkej, jak bych ho mohl nějak jako nenápadně. Hlavně neopovažuji se otočit. Asi nevíde, co? Puc! Ne, nevíde, já jsem to tušil, že to nevíde. Puc! Kde je ten generál? Au. Puc! Au, au! Mizím, na skle! Tak to opět nevyšlo úplně tak, jak jsem chtěl. Ale když budu rychle utíkat tady tudy, tak se jim skryju, schovám zbraň. To jsou takhle rychle? Aha. Chodím lépe. Je znič obrněné auto, na to potřebuji auto, sorry. Hnedka ti ho vrátím zase, ne? Neboj, takový posera. Jo, hnedka tohleto auto, kde jsem šel kolem, OK. Jako nemám s tím problém, že jo, prostě koukat se dodělá a zmáčknout tlačítko výbuchu, nebo co jsem to chtěl říct. Jo, oni všichni šli tam, no tak to bude easy, hele, sledujte, jo. Sledujte to, já si tady jako jednám tady dynamíteček, hop, šlehnu ho sem, zapálím, vběhnu do toho auta, ono mezi tím to vybouchne, já bouchnu s tím, ne, dobrý. Vychutnejte výbuch. To už by mohlo být, doufám, vše. Jo, tadyhle musíme... Aha. Ne, ty na mě vůbec nekoukej. Kde seš? On projel dál. Tady vybuchujou tanky a oni si jezdí, kdyby se nekumelilo. Tak, co ty mi nabídneš? Potřeba bych doplnit dynamit? Aha, nepotřebuji. Muy bien, I think this is the beginning of a very profitable friendship. You are now free to trade with any black market dealer in this city. Tak počkej, to chci ještě vědět, kde to jsou tyhle ty. Jo, tady za tohleto všechno dostáváme vlastně ten kontraband. Jestliší generálové. Moment. Co je tohleto? Obtěžování. A to tady nikdo není napsaný. Rady a zbraně obtěžování. Takže já když tohleto jako když je zachráním, tak dostanu taky něco. Ty já zachraňuju, jo. Když nejsem vyloženě v nějaký misi, jakoby, kterou bych měl plnit, tak se snažím je zachraňovat. Ano, super. Tak a teďka bychom... Ty vole, pořád jejich ukazatele prapodivní. Podem čemper, krátká pojistka, ten jsme přece už udělali. O, aha. Pravačky, hardware, opracování, závodění, výbušní, demolice, moment, co to dělá? Aha, to si neodemykám, to si odemykám, jo jasně. Znič nacistická vozidla dynamitem 1/3 a pak mi to odemkne možnost narafičení pro dynamit. To by se mi hodilo. Drž M pro ruční boj, stiskni a drž F k nabití KO úderu, aha. A to už jsem jako teda odemknul, jo? Nebo? Ale 9. Tady odemkneme další perk. Zabij 5 nacistů terror squad. Tak to chvilku potrvá. Zabij 5 nacistů pomocí ostřelovačky tu zatím nemáme. 10 nacistů pomocí granátu dostanu víc granátu. To nepotřebuji zničit 3 nacistická vozidla. To uděláme. A 1 KO potichu. Jo. Hele, a tady uteč před alarmem stupně 2, 5x, aha, chápu. Ta čeština je taková divná. 5 různých civilních vozidel, to je taky v pohodě, vyhrají časovku, to mě ani nehne. Odhozením 5 nacistů, to už se nepamatuju, jak se dělalo. To vlastně ruční prací, ale ne. To mě nebude mi ohnivý smrti na konci mý ruky. OK, ale nevím, co s tím mám dělat. Jo, to je, že už tam budem čený, pardon. Znič 10 nacistických věží. To až potom. Ale pojďme teda udělat jedno tiché zabití a 2 nacistická vozidla dynamitem. To by nemělo být tak těžký, ale mi rovnou teda nějaký další úkol. Kaviár byl za ušima ve válce. Booze, cigarettes, morphine.
That's where the money is. Thank the saints you're here to profit from the misery of others. Yes, I agree. We can't all live like peasants, just because there is a war on, no? Take my good friend General Lutz, for example. He wouldn't be caught dead driving around Paris in some peasant's car. Last week I offered to sell him an Italian limousine. And do you know what he said? I don't know. Bugger off? That's right. He said he had already bought a limo from one of my competitors. Oh, that's heartbreaking. Truly. But not as sad as the look on General Lutz's face when he finds out that his prized car has been stolen! Ah, stolen by a dastardly Irishman, I'll wager. Exactly! And won't the General be delighted when you sell him his own car back at twice the original price? You have a devious mind, Irishman. It is almost as if you have done this before. Uh-huh. So what's in it for me? You are a man who likes cars, no? Well, you could say I'm in the used car business. You do this for me, and your money will be good at any of my special garages throughout the city. Okay, then. That's a deal. Tak telete mi dá tu garáž, jasně, chápu. Tak ty mi nic nenabídneš a já potřebuji zničit ty dvě auta. A počkat. Dvě auta zničit a dvě tichý zabití. Tyhle ty jdou pospolu, takže to by asi nešlo. Když ne, pozor. Proč musíš koukat mým směrem? Aha, to nevadí. Ne, ještě pořád mě vidí. Je, já tady jdu další, pro boha. Tak to nebude tak jednoduchý, jak jsem čekal. I když... Tak, jasně, perk odemčen, super. Teď odsud zmizím. Kam běží dopadně? Co hysterčíš ty? Ale vstupuju do šedé zóny. Tady nemáme jakoby žádnou takovou tu podporu. Tak počkat, tady by to chtělo nějaký auto odpálit. Podíváme se na mapě, jestli něco nenajdeme. Jo, a ten perk si chci, podívat. Pojď sem, perky. Jasně, tady jsme na dvojce. Srabácký útok. Aha. Slušný. Zabítíš je 5 generálů. To chci vidět, ty vole. To asi chvilku potrvá. Tu mapu ještě, počkej. Mapu. Tady, ne, tady nejsou zobrazení ty jednotky, to je škoda. Nevadí. Tak, další tichý zabití mohlo být, ale není potřeba. Tady jsou nějaký hranice. Ale bez auta. Ty vole. Jsou blbý. Já by to chtělo vzít si auto, no, tady na tohleto pohybování se. No nic, já jdu hledat nějaký obrněný vůz, který můžeme odpálit. Hned jsem zpět. Jdeme splnit misi, pak se vrátíme k obyčejný demolici. Ej, tady to asi nepůjde, co? Počkej. Tam budeme muset nějak lépe dojít. Takhle ne. to zcela určitě ne, to nebyl vůbec dobrý nápad. Vezmu to takhle z druhé strany. Já bych chtěl nějaký ten okap, po těch to je hrozně rychle, tady to je ono. Tak šplhej. On je jaký ještěrka, ne? Tak, ježiš, tady vás je. Let's see if I can get her back to Santos without ruining those good looks. No, myslím, že v takhle pěkném stavu to nebude, bo. Jako i kdybych jel v klidu, tak to nebude v takhle pěkném stavu. Tak hele, počkat, oni koukají všichni úplně jiným Ty vole, co... Co se lekl? Tak jako my můžeme pořád vzít takhle pušku. Takhle střelit do nich, do toho sudu. Takhle. Ty vole. Já bych potřeboval, aby si chcí... Dej sem... Puc, ten je mrtvej. Už tady taky blbnete, koukám. Ej, ty asi nechcípeš přes to, co? Dobře, nevadí, já se skočím za tebou dolů, hnedka jsem tam, neboj. Hej, počkej. Puc. Au. Kdyby si chvilku nestřílel, prosím tě, byl bych ti fakt vděčnej. Tak, tohle to nepůjde. To se teda nepovedlo. Au. Oni ty idioti po něm střelili z toho děla, no to si děláte prdel. Tady si vezmu tohleto jako. Protože potřebuji střílet trošičku rychleji teďka, jo. Buc, nevadí. Jak z toho mám dostat teďka to auto?
Tak nic, já jsem vyjedu jiným autem. Tohle to uklidím. Tohle to uklidím. To nebude tak jednoduchý, to si myslím, že jsme trošku skonili jako tuhle tu misi. Přátelé, to jsme asi trošku skonili. Počkej, au, ty vole, osnatý drát, který debilou jsem dal. Jak to udělat? Přemýšlím, jestli to načíst znovu, nebo to zkusit. No tak, skákej. Já přemýšlím, že to sem vezmu jakoby z druhé strany. Ty vole, to tady budu hodinu, jako. No posouvej se, no. Jo, že bych to, že to teďka přeskočím. Když se teda dostanu na druhou stranu do prčic. Hop. No, jsem si moc práce neulehčil teda. Když to přeskočím na druhou stranu, tam si ukradnu auto a autem se dostanu, prorazím tu bránu, vyjedu dovnitř a pak tímhle tím autem vyjedu ven. No ty vole, to je masakr. Ale jako když vidím, kolik jich tady stojí dole. Hele, já mám nápad. Ale jako úplně... To jsem jako úplně třeba nechtěl, tak skončím dolů. Dobře, tak nic. Ještě jednou. A nebo se s tím prostě nemusíme srát a můžeme udělat rovnou tohleto, že jo? Dobrý den. Au. Tak to taky nevyšlo úplně podle představ. Nejstarší. Ne, počkej, ty mi nesmíš přece odjet, ty vole, pojď zpátky. Dělej. Přestaňte po mě střílet, idioti. Ježiš, on ten kanon za mnou. Nemůžu střílet z auta. Potřeba bych zlikvidovat teda ty idioty. To on vypadl z toho auta? Ne, nevypadl. No nic, no tak půjdem dohnat. Jožiš, přestaň, ty vole, pardon, já se omlouvám. Ale on do mě strčil. Ty vole, další kanón. No, co do mě netrefí, to je idiot. Proč musíš tady zatočit? Ne, to vůbec nevychází podle mých představ. Tady doleva, OK. Zase doleva. Šup. Nezatáčej nikam, prosím tě. Já bych tě potřeboval zabít, jak tě mám zabít? Au, pardon paní. Moc se omlouvám. Čekaj. Já to... Tak dělej. Tohle to taky nebyl dobrý plán, musíme myslet ještě lepší plán. No já kdybych to tam prasknul na poprvý a hnedka vystoupil. Au, pardon. Bych to takhle jako otočil. Jsem tady vyloženě nenápadnej, ne? Takhle když to tady rozhulím, prásknu to takhle do něj, tak můžu vystoupit, sejmout tohohle toho kripla, au, chcípnout a bude to zase stejně v prdeli. A kolikku potřebuju? Puc. Teď musíš přebíhat, vážně, aj. Ty vole. On tady tak nějak prapodivně zastrčený. Proč já nejedu autem pryč? Nasedej a stříkej. Zmiz. A mizíme. Zas to nebylo jako úplně do prdele. Zas to nebylo úplně dokonalý, ale jako jedem. Jedem, to je minimálně dobrá zpráva. Tak, pardon. A teď se odsud dost... Ty vole, vás ale je tady. asi bych zmizel z té šedé zóny, protože ta šedá zóna... Já nechci zabíjet ty civilisty, to je tak strašně hnusný ode mě. Ta šedá zóna totiž znamená, že tam jakoby nemám žádnou tu podporu. Tyvo, tady jsou tanky, jo. To vezmem smykem nahoru do barevné zóny. A zóna tady na mě čeká auto, no, tak nic. Tak tady to taky nebylo dobrý. Takže nemůže střílet dozadu, že střílí jenom dopředu. Au. Bože.
Tady to vezmeme doprava, šup. A nahoru. Když pojedu fakt svižně, tak jim ujedu. Hele, hele, sl... Ne, proč jsi se tady musel objevit? Tamhle už jde další. Tady jde taky další, ale já to vezmu zkratkou. A uprchnu vám. A je to v suchu. Já jsem fakt hustej. Ne, jako bylo to hrozný, nepopírám. Ale co, jo. Prostě úkol splněn. Auto je sice trošku děravý, ale nevadí, nevadí. On neřekl, že to auto chce neděravý. Nebo slyšeli jste, že by řekl něco takovýho? Pardon. Tak, a teď už jenom v klídečku dojet zpátky k tomu Magurovi, co mu to chce prodat, to auto. Ne, počkej, to mě vede nikam jinam. A to nevadí, to nevadí. Prostě dojet do cíle v klídečku s děravým autem, to nebylo úplně v klidu. Dobrý den. Neukradl vám jíro auto? Co tady projedu kolem nich, kdyby se nekumililo? Já ho mám někam dovíst. Já ho mám dovíst na ty jatka, nejspíš. No jasně, tam totiž, tam mi vznikne potom ta garáž. Ano, ano, už to chápu, už to chápu, už to chápu. Valím to. To mi kola stačí. Zase jsem ztratil motor. Držíte to. Au, ty kráso. Tak já jsem tu ženskou úplně rozmašíroval. A nehejbe se, takže jsem mi asi... Ne, ona byla ospalá, tak si teďka lehla na kuličku. Tak, mise úspěšná. Si myslím, že úplně jako suprově. Bylo to fakt jako perfektně udaný. Nikdo u toho nezemřel. A bylo to naprosto tichý a tak, takže super, super, super. No. I hear General Lutz is in the market for a new set of wheels. You have done this before, haven't you, Irishman? Déjà vu, to už říkal. Stealing cars? Oh, don't be ridiculous. I see. Well, just in case you ever need a place to store a car, stop by one of my garages. My customer service professionals can provide you with all kinds of quality services. Oh yeah. Like what? Body repairs, custom upgrades, vehicle storage, you name it. We will be happy to serve all of your automotive needs for the right price, of course. Oh, that's great. I'll see you around. Teď já nevím, on tam říkal, že jakoby úpravy aut, ale to si nepamatuju, že by... Odemčený perky. Jo, to je asi, že jsme odemkli v tom... v týhletý misi možná, ne? Či? Veš? No asi, a co já vím. Fajn. Fajn, fajn, fajn. A teďka já můžu vlastně tady tohleto oslovit, ať mi dá auto. Aha. Garáže, jasně, potvrdit. Burino Junker. O, a proč já nemůžu to... Ne, víš co? Já musím tu Auroru vyhrát v něčem. Ale Alfa Romeo, Beta Romeo, ne? To je hustý. Beta Romero dokonce, aha, aha. Dobrý, tu Auroru já můžu vyhrát tam v těch házecích nožích v Bele. V Bele jsou dole, je ta tajná chodba. Tak tam jsou, tam se dá házet nožem, nějakou štětku. A můžu za to dostat tu Auroru, když tam naházím ten správný počet bodů. No nic, teďka pojďme najít teda nějaký to vozidlo německý, který můžeme zničit dynamitem, takže tady na ní přímo koukám. Aby jsme si odemkli ten další perk. Než se pustíme do další mise. Takže. Šup. Sneaky, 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 sneaky. Pustce, tak. Potichoučku. Hop, to nebylo úplně potichu, ale... Ty vole, on se pohnul. Prostě přestaň se hejbat. OK. Tak, a zmizíme odsud, jako by se nechumelilo. Hop. Vychutnejte výbuch. Puc! Haha! Dobře, tak to máme druhý. Rychle pryč, než sem dojedou. Ale hnedka z druhé strany myslím to druhý obrněný vozidlo. Čekaj, já se takhle otočím, protože tady vidím toto a toto nemůžu prostě jen tak nechat stát. OK. Teď musíš zmizme rychle, než přijedou, ale asi tady nestojí ten další. Jo, je tady, je tady, je tady. To na podezření, teď jsme ji opustili, super. Tak,
Tak, jak se tam mám dostat? Kam kdo koukáte? Mimochodem, tam jim vybouchl tank, ne, ani nikoho to nevzrušuje. V pohodě. Tak, my to vezmeme takhle tudy, ten čumí tam. No ty vej, vy jste mi hoši... Co je? Já tě taky vidím, no. Já bych potřeboval, aby si mě přestal podezřívat, kámo. Nebo aby si šel sem ke mně takhle a já tě uklidím tady, ne? Dobrý, teď jsem nekoukal, takže rychle. Dynamit, zapálit. Utíkejte lidi, utíkejte! Je, já tam nechal to auto zaparkovaný. Bum. Tady přišla mi zpráva, cože? Sejdeme se na jabkách. Tak, my se sejdeme na jabkách, ty vole. Znič 13 tisíc, znič, bože, co to melu. Znič 13 tisíc, 3 nacistická vozidla dynamitem. Odemčena možnost narafičení pro dynamit, potvrdit. To nevím, co to dělá, a bude to určitě super. Tak, tady už máme vyšetřovatele, takže já radši mizím. Sednu se tady k pánovi. Pán vystupuje. Tak nevadí, já si půjčím vaše auto. Jo, my můžeme, jo, takhle. Hele, sledujte to, jo. Já přidržím kvéčko. Ono se tam narafičí bomba. A já to takhle rozhulím proti těmhle těm nácíkům a vyskočím, jo. Sledujte. Yes, to je bomba. Akorát musím ještě uklidit tohoto. Jo, a tohoto. Ty vole, vy jste nějaký živý najednou. Ty vole, hoši, jako... No, já bych potřeboval... Nemám... Šup. Nasedem sem. A jedem. Jo, ty jsi taky živej ještě. Master... Au, ty vole, tank. OK. Tak, máme se sejít v Bele. Ty vole, další tank. Kam já to jedu, tam jsou nějaký hranice. Já potřebuji jecí nudy, tudy. Tady jsme začínali ty jatka. Šup, a tady se skryjem. Tak, a jsme skrytí, super. Opustím tuhle tu plechovku příšernou. A jdeme na jatka. Ale, co bude... Ty vole. Co bude na jatkách, se dozvíme až v dalším díle, protože tenhle ten díl už má poměrně dlouhou dobu. A já ho tady teďka ukončím. Takže pokud se vám díl líbil, nezapomeňte jej patřičně ohodnotit, tedy zdvihnutím palce. Pokud se vám nelíbil, tak to k tomu nemám co říct, protože byl naprosto úžasný, boží a skvělej. A uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Já vám děkuji za sledování, mějte se hezky a ahoj.